Hej, hej, Romin tady je. A Fir. No a my vám dneska ukážeme opravdu zajímavou mapu. No a jak můžeme vidět, že na té mapě je obrovská funkční televize. Ano, je opravdu funkční, no a já vám ji teď za chvíličku ukážu. Jak můžeme vidět, ještě máme tady i obrovský ovladač. Ten ovladač je skoro velký jako ta televize, což je takový dokonce i vtipný. No a máme tady dohromady 9 pořadů, no a ještě dokonce i nějaký speciální, na které za chvíličku se podíváme. No a pojďme vůbec nejdřív tady tu televizi zapnout. No a zapíná se takovým červeným tlačítkem. Tak, můžeme vidět, že se tam teď načetla a vidíme tady Smart TV, no a nebudu táhnout a začneme rovnou z prvního programu. Pojďme si ho nějak spustit, tak, no a můžeme vidět, že se tady teď vysílá pan, který ho tak dobře znáte. Přesně, je to Vladimír Vladimirovič Putin a vlastně na tady tom kanále se můžete dívat na různé takové zprávy. Co, Fíre, díváš se vůbec na nějaký ty zprávy občas? Hele, upřímně, mě nějak moc jakože, co se ve světě děje, mě nějak moc nezajímá. Každopádně, pokud by byl pořad přímo o Putinovi, tak já si myslím, že bych se ho 100% pustil. A hnedka, jak dokoukáte tady tohleto video, tak si zapamatujte jednu větu, kterou vám následně řeknu a která vás bude pronásledovat celý život. Rusko není stát, Rusko je životní styl. Oh yeah. Kam, koukej na to, jak úplně na ty fotce je úplně happy ten Putin, koukej zrovna. Určitě tady ta bude teď, koukej, že úplně happy takovej. Takový no, dobře, tak jdeme hned na druhý kanál, no a ten bude zase na tobě, Fír, takže nám ukáž, co se teď vysílá na dvojce. OK, takže jdeme se kouknout, co se nám vysílá na dvojce. A upřímně, asi 5 vteřin trvá, než se vám to načte a asi mají na tom programu nějakou chybu, takže se rovnou vrhneme na třetí program, na kterém se nachází, ještě nevíme, proč si to načítá, má to asi 5-sekundový delay. A jo, na třetím programu se nachází sport, hele, já bych řekl, že to je nějaký volejbal, hrál jsi někdy volejbal? Kámo, hrál jsem ho jednou a můžu ti říct, že to byla taková trošičku i nepříjemná zkušenost, takže hele jo, že vlastně ty sporty už tady takhle můžeme rovnou nechat, vlastně to je kanál o různých těch sportech, že jo, tam nějaký volejbal vidíme. No a pojďme se podívat rovnou na čtyřku a na čtyřce bude něco, já vůbec nevím, co na čtyřce je, takže pojďme se podívat, co se nachází na čtyřce, co se tam právě vysílá, no a můžeme vidět. Dota! Přesně tak, kámo, je to Dota, tady tu hru jsem osobně nějak nehrál, nevím, hrál jsi třeba Dotu? No hele, upřímně, hrál jsem Dotu asi 2x nebo 3x a plus neukamenujte mě za to, ale lolko je lepší. Přesně tak, takže vlastně Dotu už necháme na čtyřce, ale pokud vás zajímá, tak zapněte normálně čtyřku a podívejte se na Dotu v Minecraftu, což je opravdu takový zajímavý. Tak, no a Fíre, ukáž nám, co je teď momentálně na pětce. Na pětce se nachází, ještě jsem si vlastně všiml, že tady na tom Dota kanálu, že tam jsou nějací i hráči v týmu. No, dokonce tam na nějaký byl, no. Na pětce se opět nachází Dota. No, Dota je teď momentálně všude, tak dobrý, tak pojďme třeba na šestku, třeba tam bude Dota něco. Dota je nějaký virál, jsem si normálně všiml. Přesně tak, no a na šestce bude zase pořadu, Dota. Ne, na šestém pořadu, tyjo, to je nějaká renesance nebo prostě nějaký středověký filmy. Hele, co si o to myslíš? Co já myslím, že to je? Že to nějaký obyčejný seriál, kterých v poslední době je teď strašně moc, takže pokud máte rádi seriál, já teď občas dokonce nějaký sleduju. Vlastně na šestce máme seriály, no a co budeme mít na sedmičce? Hele, já bych řekl, že ta šestka je nějaká telenovela. Co si myslíš? Přesně tak. No a na šestce máme takový prostě pořad o nějakých ufounech, prostě takové zajímavosti, že no a pokud vás baví tyhle ty ufouní, tak se podívejte na sedmičku a třeba něco nového se dozvíte zrovna z Minecraftu, proč ne? Když vám tady ta televize to dovoluje. No a Fír, na tobě je zase osmička. Sválně, co bude na osmičce. To jsou nějaké konspirační teorie, ta sedmička. No, přesně tak, na to si musíš dávat bacha. Oh, kámo, tak tady to známe určitě všichni a řekni, ano, co to, to je. Tady tahle ta pohádka, vysílalo se to ty asi před 8 rokama. To, já jsem se ještě na to koukal, když jsem byl malý a je to Jen počkej zajíci a je to upřímně asi jedna z nejlepších pohádek, které znám. Takže, přesně jo. Tak, že a taky když jsem byl malý, tak jsem se díval pouze na tady to a zrovna jsem nečekal, že něco takového uvidím dneska na tady té mapě, takže mě to trošičku tak připomnělo i dětství, takže jo, vlastně na osmičce jsem měl Jen počkej, no a devítku vám zase ukážu já.
pojďme se podívat, co je momentálně na devítce, stále tam bude úplně něco jiného. A nebo zase ten, TNT vlastně, to je takové, já vám řeknu, co to je vlastně za kanál. To je takový kanál, který se vysílá pouze v Rusku, takže vlastně v český ani v žádný jiný televize tady ten pořad, vlastně tady ten kanál nesmůžete najít, no prostě tam se vysílají různé seriály a takové blbosti, vlastně nic nového jsme tady nějak neuviděli, protože jsme dokonce na 5, nebo na jakým kanále jsme měli ještě nějaký ty seriály. Myslím, že na 6 určitě nějaký. 6, hele, byla to 6, to je tam nějaká ta telenovela. No a potom tady máme ještě nějaký speciální kanál, ještě jsme tady vám neukazovali, no, tak já ji tady prostě hned zapnu, že sválně, jestli tam něco bude, ale já myslím, že spíš tady ten kanál nebude nějak funkční, protože že nula, jaký kanál by byl opravdu na tý nula, já myslím, že žádný. Jo, a jak můžeme vidět, opravdu tam nic není, takže tady ten kanál spíš nefunguje. Potom tady máme první speciální kanál, no a pojďme se podívat, co ten speciál za sebe takhle představuje. Co si myslíš, Fíre, bude tam aspoň něco? Ne, je tam pěkně nic. Přesně, zase nějaká chyba toho spojení, chyba signálu, takže vlastně tady ten kanál vůbec nefunguje. No a potom tady máme poslední kanál, který my s Fírem vám opravdu nechceme ukazovat, protože ne, to má takový prostě nevhodný obsah a pokud vás to zajímá, tak si můžete tu mapu stáhnout a normálně si na to podívat, ale já to ve videu ukazovat nebudu. Každopádně zkuste teď normálně do komentářů napsat, co se tam může vysílat, co to může být takové. Prostě za takovou věc, kterou nechci ukazovat ve videu, dejte video na pauzu, napište to do dokumentu, no a sválně, jestli se trefíte. No a potom tady ještě zbývají nějaký ty nastavení, které my teď s Fírem vám ukážeme. Vlastně ano. Jo, Fíre, pojď už to rovnou nějak ukázat, že jo, tak zkusíme tady zapnout nějaký ty nastavení. Vlastně tady tu televizi můžete nějak různě nasavovat. Aha, ono se to zapíná trošičku jinak, vlastně zapíná se to tady tím. No a jak můžeme vidět, tady ta televize má nějaký ty nastavení, můžeme tady přepínat vlastně noc, můžeme zapínat déšť a zrovna koukej, teď v Minecraftu prší a teď zkusíme vlastně nastavit normální počasí, což Fíre, pojď to normálně udělat. Ano. Tady máš takové šipky, tak zkus to přepnout. A ty jsi to už vlastně vypnou, no to jedno, tak zkus třeba zapnout, já nevím, možná se to vyplo nějak samo, to jedno, zkus teď normálně zapnout noc, no a budeme k tomu potřebovat pouze tu televizi, tak pojď to tady nějak přepnout, no a jak vidíte, teď to momentálně přeskočilo na noc a opravdu v Minecraftu je teď noc, no a mimo toho, že v Minecraftu je noc, teď tady bude i pršet, protože tady ta televize může vyvolat dokonce i dešť, tak pojď to ještě jednou přepnout a podíváme se, jak pomocí televize můžeme zapnout dešť. A ještě dej enter. Tak, hele, já si myslím, že tady tahle ta mapa je hodně realistická, tudíž že vlastně na některých kanálech prostě to nefunguje, takže já si myslím, že to je takový hodně reálný, takže no, jo, pěkný. Přesně tak, no jak už je mi vidět, teď Minecraftu je noc a ještě navíc prší, už nic lepšího opravdu být nemůže. Takže Fíre, poprosím o normální počasí, což si dal šipku nějak špatně, ale aspoň zkus zapnout den pomocí tady ty televizi, no a deště už vypnu teda přes ten příkaz. Každopádně ještě tady pojď za mnou, takže pokud byste chtěli vypnout dešť pomocí ty televizi, tak stačí dát pouze, že tady tu ikonku, že jo. A ještě nám tady zbývá G, správně. A TNTčko. Vlastně tyhle z té dvě funkce my teď vám s Fírem ukážeme, takže Fíre už tam normálně skoč a zkus to přepnout na to Gčko. A jo. Tak zkus to normálně udělat. Takže teď uvidíte, jaký speciální funkce ještě má tady ta televize. Vlastně měli jsme vám to ukázat dřív, ale nějak se to prostě nějak přeskočilo. Tak Fíre, pojď. Teď můžeme vidět, že tady je zase už dešť. Ještě dále to přepni. Vlastně pomocí tady toho můžete zapnout sobě normální počasí, no a to je Gčko. A teď dej Ender a pojďme se podívat, co nám normálně udělá Gčko. Jak můžete vidět, Gčko nám přepne game mod, ale podle mě to přepne úplně náhodný game mod, třeba pomocí tady ty funkce, můžete sobě třeba nahodit survival, creative nebo opravdu randomní game mod. No a ta poslední funkce. Jo, můžete vidět, že teď normálně Fear to aktivoval a mě se normálně zrušil game mod. No a tady ta funkce, vlastně Fear už ji tady ukázal, takže pokud vás ta televize přestane bavit, tak pomocí tady toho TNTčka smůžete totálně tady tu televizi prostě zlikvidovat a totálně odbouchnout pomocí TNTček.
Oh, to je hodně pěkný, taková... No a teď jsme, kámo, zničili opravdu drahou televizi, takže teď si musíme rozhodnout, kdo tu televizi vlastně bude platit, buď já nebo ty, anebo hele, si zaplatíme prostě... oba dva. Jo, hele, prostě rozdělíme to na půl, jo? Jako hele, já to řeknu takhle, každý z nás to má tak trošku prsty, že jo? Takže Fíre, já ti rovnou řeknu, že ta televize stojí 2000 lajků a já opravdu nemám žádný. Takže lidičky, budete muset tady televize zaplatit vy, protože kvůli vám my jsme museli zničit. Takže 2000 lajků a my s Fírem si můžeme vlastně za to nějak zaplatit. No a tak. Vlastně to byla televize v Minecraftu. Tak, no a pro dnešek to by bylo všechno, no a pokud vás zajímají různé zajímavosti ze hry Counter-Strike Global Offensive, tak chci vám doporučit opravdu zajímavý kanál, který se nazývá Jezevci. Na tom kanále si můžete najít všeobecné zajímavosti z CSK, různé užitečné videa a hlavně si můžete zjistit, proč M4A4 je slabší než P250. P250 je to obyčejná pistole a je normálně silnější. Tak pokud chcete to zjistit, tak si podívejte na ten kanál, odkaz budete mít v popisku videa, no a s vámi byl jako vždycky já, Romin. Mějte se krásně a u dalšího videjka. Čau. Rush, be, davaj.